nejdůležitější byl ten výsledek, bylo, jak ti lidé hrají. A to zase závisí na dvou věcech. Nevím, kterou mám říct jako první. Jestli ovládání nástroje, anebo improvizovaně se vlastně vyjadřovat ve stylu té hudby, kterou hrajeme. A tyto dvě podmínky splnit je poměrně obtížné. Většinou jedna převládá a pak potom jsou samozřejmě ještě další věci. Ale hrát a vyjadřovat se jazzově jsou nejdůležitější. Co tomu říká tatínek? Dnes už tomu neříká celkem nic, je spokojený. Zpočátku se trošku na nás zlobil, když jsme chodili do školy a zanedbávali jsme práci. Když mě potom pozvali na koncert a já jsem je poprvé slyšel a poznal jsem, že to dělají dobře, tak jsem byl rád, že to dělají. Ve 62. také poprvé spatřila obrazovka Smetáčkovce, a to dokonce hned několikrát. My jsme našli nádherný dokument z Karlových Varů, jehož technická kvalita je až zarážející. A tady si už otec, dirigent Václav Smetáček, zahrál s chutí s oběma syny tu jejich muziku. Ivan Smetáček, Pavel Smetáček, Antonín Bílý. A to je vlastně základ té skupiny tradicionál jazzu. Vy hrajete tradicionál jazz už přes 10 let, měli jste v prosinci výročí. Ano, to je pravda, já bych jenom upřesnil, jestli dovolíte, ten název orchestru, který je Traditional Jazz Studio, nebo Tradicionál Jazz Studio, že tyto tři slova. We'll be right back.
Tak my můžeme. České televize o tuto kapelu je dnes v televizním archivu zachováno mnoho vzácných snímků. Já jsem v kapele vždycky hrál trojroli. Jednak jsem hrál samozřejmě, pak jsem organizoval a řídil mikrobus, nebo zpočátku jedno z mnoha aut. Teď už hraju sporadicky, ale stále se starám o to organizování a stále řídím mikrobus, pokud někam jedeme.
Samozřejmě těší nás, že stále je zájem, nebo že pojem Smetáčkovci nebo tradicionální jazz studio něco lidem ještě stále říká, takže nás zvou například na vernisáže nebo v Bredutě hrajeme při různých příležitostech. Taky se stane, že nás pozvou i mimo Prahu, i do ciziny, jako třeba na jaře byl se 24 do Janova, do Itálie. Itálie byla naší nejoblíbenější zemí, kam jsme jezdili vůbec nejradši. Adriano Mazzoletti vzpomínal na první seznámení a vzájemné návštěvy v Itálii i v Čechách. Už tenkrát ho zaujala profesionalita všech muzikantů, s nimiž si i on kdysi rád zahrál na bicí. Nezapomněl ani na společná setkání s Pavlem Smetáčkem v 90. letech v období jeho diplomatického působení v Římě. Nejsilnější však bylo jeho muzikantské zblížení, řekl doslova. Neumím si představit, že by toto přátelství vzniklé už tak dávno mohlo někdy skončit. Je to vzájemné pouto na celý život. Na festivalu v Janově hrála kapela ve složení Pavel Smetáček klarinet, Antonín Bílý klavír, Jiří Pechar trubka, Jan Chvosta saxofon, Jaroslav Zelený trombón, Ondřej Černěl kontrabas a Štěpán Smetáček bicí. Před námi obzor, za námi negativ našich stop. Láska je stará vesta, těsná k oddení, pojď a dej mi své srdce a pár hezkých slov. Láska to není med, pojď se mnou hleda květ, jímž voní slůza zpěvu slavíků. S Pavlem a Ivanem Smetáčkovými se znám od dětství, zásluhou našich dědů, kteří si postavili svá letní sídla těsně vedle sebe. Já jsem velice ocenil, že tahle ta kapela byla natolik univerzální, že se jaksi odklonila od toho tradičního jazzu. A dokonce kvůli mně, poněvadž já jsem měl spíš jaksi písničky, které připomínaly hudbu, dejme tomu Nováčkovu za protektorátu, nebo tak. Ano. A ta kapela se toho zhostila, zahrála to krásně. No já jsem byl samozřejmě nesmírně šťasten a rád.
Na základě těchto nahrávek jsem byl přijat do ochranného svazu autorského, nejdřív jako textař, potom jako skladatel. Přestože textař jsem, ale skladatel v pravém smyslu rozhodně ne. Můj život je taxi, tiká v něm čas a zlomky rezu, platím si za to, že se vezu a řidič na mě nemluví. Při své skromnosti Petr Lander neuvedl, že je schopen napsat poetické texty nejen v češtině, ale i ve dvou světových jazycích. A jeho ryze instrumentální jazzové skladby hrají světoví jazzmeni dodnes. Oni byli už světově známí, no a já jako, neříkám amatér, milovník té hudby, jsem se s nima prostě, jsem se k ním připojil. Takže odlesk světové slávy padl částečně i na mou hlavu. Počítám v duchu všechno, o čem vím, a on si myslí, že už dávno spím. Počítám kočky, dvory, lucerny a vím, že je mi nevěrný a s kým. Eva Olmerová mě respektovala jako člověka z trošku jiného prostředí. Ona, když přišla na zkoušku k nám do bytu, a tam byla maminka a babička, dámy z první republiky, které svou noblesu nepředstíraly, tak Eva Olmerová neměla důvod být prostořeká, jako bývala vůči lidem, kteří byli pokrytci. Kdo ví, co nám babí léto poví, kdo ví, že se žití doví, kdy je výhře blíže. Nač se ptát, když každý ví, že babí léto přidá k šedým vlasům svěží krok i šťastný Každý člen kapely musí být i dobrým sólovým hráčem. Na to Pavel vždycky dbal. Thank you.
bam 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 bam